Zdravím vás, dámy a pánové, a vítáme vás po dlouhé době u našeho dalšího dílu. Dneska to nebude jenom tak, bude to speciál, jak už tady posluchači na YouTube vidí. Bude to speciál OFT, které proběhlo minulý víkend v Malmö, kde jsme jako Česká republika byli moc úspěšní. Jak junioři, tak mužský tým vlastně zvítězili. A my se dneska na to chceme lehce podívat. Hlavně teda na mužský tým a zejména naše zápasy, i když možná i zabrousíme trošku do toho juniorského světa. Takže za prvý čau kluci, jak se máte a jak se cítíte po takhle náročné akci a naskočení zpátky do ligy, Jožo? Čau kluci, čau kamarádi, čau Inebando. Jsme tady zpět, jak už Fila říkal. Úplně nám nevyšlo natočit něco právě na té repre akci v Malmö. Bylo to nacvakané, takže jsme to dali až teďka. Sedmé kolo vynecháme, Formič dokonce hrál už i osmé kolo. Prohra 4-3, no vítězství, teď se to pletu. Je to tak, prohra pod prodloužení 3-4. 3-4. Zajímavé situace v těch zápasech, kdy gólman Kalle Bending dal gól, vyhodil balón a dal gól, takže zajímavá kuriozita, která obletěla možná celý florbalový svět. K tomu, jak se mám, mám se fajn, dneska už je pátek, takže docela dlouhá doba od těch tří zápasů, co jsme hráli, ale sbíral jsem se z toho docela těžko, no už nechci říkat, že jsem starý, ale ani nechci se na to vymlouvat, ale bylo to docela těžké. Hned jsme vlastně naskočili do tréninku, Formič dokonce v pondělí, já jsem šel v úterý i s Matesem, takže úplně jsem tam nebyl jak fyzicky, tak hlavou, takže docela těžký vstup, ale už jsem zpátky, vyspal jsem se z toho krásně, jsem zregeneroval, měli jsme nějaké tréninky, takže jo, jsem zpět a zítra jdeme hrát zápas s Pixbem. U mě to mám dost podobně, jak Jože. Já jsem byl trošku zahuňaný, ještě trošku sem a něco jsem tam asi chytil s tím, jak ta vytíženost byla celkem velká, nespalo se mi úplně dobře, tak se to na mě docela navalilo a já jsem, nebo my s Ondrou jsme šli vlastně v pondělí už na trénink, měli jsme jako lehčí a v úterý už 5-5, no, docela ostrý trénink, a takže jsme do toho naskočili, ve středu jsme měli volno a hodně jsem spal, asi 12 hodin, jakoby to se mi fakt mnoho nestalo, takže fakt asi na mě něco lezlo. Ale už je to v pohodě, dneska hrajeme, je pátek a budeme hrát s AIK, tak máme to jako takovej bounce back zápas na tu Storvreta game, protože to sedmý kolo, který sice zmiňovat nebudeme, tak se nám nepovedlo, ve chvíli jsme prohráli, ale EFTčko hodně náročný a jsem rád, že už jsem zase v tom režimu zpátky a že svoje postel prostě a takový to svoje bude tak, jak to bylo předtím, no. Ale EFTčko jsem se moc užil a těším se na ten díl. Fíďo, co ty, jak jsi zvládl středeční zápas? Protože jsme se vlastně vrátili v pondělí a ty jsi už ve středu hrál, tak jaký to bylo? Ale mám tady ještě pár věcí. Kdo se nás sleduje na YouTube, tak si může všimnout, že Laníš fixnu svoji kameru konečně a nelaguje se, takže se na to můžete teďka konečně dívat se všema hejbajícíma ksichtama. Ještě lekce k tomu sedmému kolu, koho by to zajímalo, tak nás Jožo roztřískal 10-4 a Storvreta poprvé prohrála z Veche, takže to byly asi nejzajímavější zápasy, jinak tuším, že se tam nic zajímavého nestalo, kluci, když se tomu lehce ještě, tak se to nakousnem. Nevíte o něčem, já totiž ne, myslím, že se tam žádný překvapení nedělo. Jo, podle mě jsem rád, že se s tomu vrátil k tomu výpletku, co jsme vám dali 10-4, já jsem to chtěl ještě pak zmínit, takže jsem máš kredit, že jsi to zmínil sám, ale já bych řekl, že Mulch vyhrálo s Falunem. Bylo to sedmé kolo? Nebo to tak? Bylo to tohleto kolo, jo, tak já jsem měl to, že to tak bylo to kolo předtím. Tak ještě takže podle mě Mulche Falun. Podle mě velké překvapko, protože vlastně kolo předtím jsme Mulche porazili výsledkově nelehce, ale docela lehkým jako způsobem to vypadalo na hřišti a překvapivý výsledek doma Falun jako neprohrává moc často, takže Mulche zajímavý výkon a určitě do budoucna se mají od tady toho možnost odrazit k lepším výkonům. Takže docela zajímavý výsledek tady tohle. A samozřejmě se nám liga vyrovnává, takže už je to tam nahoře natláskaný. Až já nevím, teď koukám do tabulky, až se mi načte, tak je to ale hodně vyrovnaný a vlastně až do nějakého, nevím, 10. místa je to vlastně boj o playoff. Myslím si, že to AIK tam ještě pořád bude bojovat o playoff, takže zajímavý. A zase je to ta vyrovnaná SSL, která mě vždycky hrozně baví, takže já jsem za to hodně rád. Nejsem rád za naši prohru, ale jsem samozřejmě rád za to, že Falun zaváhal a Mulch tím pádem šlo vejš a Falun spadnul.
Myslím, že jste to i nějakým stylem asi potřebovali trošku. Ne, hůř teďka pro nás, protože další kolo je s váma, takže tím hůř pro nás, že jste dostali do facku teď. A vlastně na nás už zase budete hladoví vlčáci. Ale k tomu návratu, no, tak přijel jsem v pondělí někdy, jo, nevím, o 12:30. V 3:30 už jsem byl na hale, teda jako netrénovali jsme, měli jsme nějaký nácviky toho, jak hraje Vechje, jako prostě úplně jako na papíře, pak lehce v chůzi. Já jsem dával reggae v úterý, de facto to samý, spíš reggae, trošku jsem se do toho dostal a v středu už zase zápas, no, jako ptal jsem si tady o tom i s Pepou, že jako tělo to zvládá, jsem jako mladý pořád, ale spíš ta hlava je těžká, no, že člověk si prostě musí hned převyknout a potom, co prostě 3, 4, 5 dní je v absolutně maximální zátěži, kdy furt něco řeší okolo florbalu, má tam 3 zápasy, hrál jsem všechny zápasy, tak těžký se trochu cvaknout jako se do toho módu klubu a podat nějaký výkon, no. Vlastně asi jsme byli nějaký papírový outsider, i když teda sásky, myslím, že protože jsem dostal nějaký zprávy od kluků, jestli jako někdo hraje. Sásky favorizovali vás. No, takže jako chápu to, doma jsme dobrý a myslím si, že jsme zápas vyhrát měli, protože Vechje bylo oslabený, vlastně nebyl Ludvík Persson a Andrej Andersson, nevím teda teďka úplně, jestli ještě někdo, ale to jsou samozřejmě velký jména pro Vechje. A jo, 4-3 po prodloužení, jak říkám, no, za mě jsme měli vyhrát, byli jsme podle mě lepší, nebylo to úplně takovej ten náboj toho derby, který asi Švédsko očekává od tady toho zápasu, že je to prostě na krev, tohle bylo celkem jako v klidu za mě, což jsem byl překvapený. A jinak asi k tomu jistému jménem, jestli jste to viděli, pochybuju, protože jste asi si chtěli dát trochu pauzu od florbalu. Já viděl. A my říkali jsme, že se k tomu vrátit nebudeme, tak se k tomu vrátíme. Přesně. Ale já viděl a jak souhlasím s tebou, že to jako vůbec nebylo vyhrocený. Myslím si, že Hokan a Glenn si to dobře, rozhodčí si to dobře pohlídali. A Hagia tam zkoušel samozřejmě opět nějaké svoje provokace, moc se nenechali a za mě to bylo docela vyrovnaný a myslím si, že z té třetí třetině, nebo za tu třetí třetinu, která je prostě pro Kalmarsund vždycky hodně silná, tak jste si zasloužili vyhrát. No. Samozřejmě pro nás by to taky bylo lepší, takže jsem fandil vám. Ale bohužel, no, on zachytal docela ten Kastegren, golman mi přišlo, že chytil dost jako gólu. A když už, nebo jste netrefili bránu, no, častokrát, třeba Vetergren měl podle mě docela dostřel. A takže je to tak, no. Myslím si, že to mělo být víc vyhrocený, myslím si, že by vám to i víc sedlo, že to Kalmar má hrát, když se to hraje trochu víc nahoru dolů, je to trochu se to pošťuchuje, ale dopadlo to takhle, škoda, je dobrýho člověka, ne zápasu, takže to nebudu říkat, že jo, Pepo, ale příště, no, jdete na nás už příště, tím pádem. Jo, viděl jsi tam tu situaci, kdy tam drželi Antona Nilsona v tom brankovišti? Vzpomeneš si na to? Bylo to podle mě třetí třetinou. Ne? Já jsem dostal video jakoby z kamery, ne jako z herní kamery, ale jako z koučovský kamery. To je fakt šílený, co se tam děje. To prostě je situace a to tady nebudu teda, nechci to tady pouštět, že to je trochu internější info, ale prostě jako zápas bez vyloučení, bylo vlastně jenom jedno vyloučení, kde se nechal vyloučit Lunus Malmström, kde jsme dostali gól. A tady byla situace právě, já jsem měl balon jakoby na brankovišti, a přihrával jsem Antonovi Nilsovi a on dostává prostě poctivou kravatu, prostě se tady takhle zvedá ruce nad hlavu, padá tam jako... Dostal jsem to video do chatu s názvem Ridiculous. Takže to mě aspoň bylo trochu zářez, to bylo trošku prostě judo, no, švédský. Ale tak to se prostě děje, no, jenom. Jsem si na teď aspoň, jestli si to náhodou nevšiml v tom normálním přenosu, že tam to asi nebylo tak dobře vidět. Michal Jedlička by asi nebyl nadšený, že jo, to měl rád ty svoje batohy vždycky, když tam skákal někdo na záda, ale tady ty kravaty by asi úplně nezvládl, ne? Přesně v tady těch momentech. Tohle byl spíš Draymond Green na Rudyho Gobera teďka o víkendu, prostě poctivá kravata. Jo, to počkej, pojďme se vrátit ještě k tomu výhozu Kale Bendinga. My jsme se včera bavili, že vlastně to nikdo netečoval, takže by to nemělo platit, ne? I když netečoval ten golman tam hodil. Golman to tečoval, tak to stačí. Když si to golman hodí do kasy jako z výhozu, tak to taky platí, víš co? On jenom nesmí jakoby bez dotyku to tam hodit. Ale myslím, že to snad oficiálně registrovali jako vlastní gol, ale na našich stránkách to bylo jako Kale. Já bych mu to teda uznal, protože
jinak ten gol dát nejde. Jako on to hodil, dotknul se toho golman. A fakt to vytečoval ten golman? Jo, tak to je vidět i z toho videa, krásně. Jo, já jsem on, to právě moc nestudoval. Filip Chemberg tam jako proběhne, snaží se to trefit, on to mine a ten golman už jakoby reaguje na ten pohyb toho hráče, tím pádem trošku uhne a jakoby pod tělem ho to drnkne, pak si myslí to a pod sebou si lehne, kouká a ono to později se vykutálí a je to tam, no. Já jsem měl tam hodně výhozu, tyjo, Kale. Dobrý výhozy měl, tenhle zápas. Podle mě Davidovi Rittichovi se to povedlo taky. Ve Finsku, tuším. To je jediný dva příklady, o kterých vím teďka, Kale, a David Rittich, ten vím, že to je snad i na YouTube, tyjo. A David Rittich se tím asi určitě někde chvástá, takže to není úplně poprvé, ale vím, že to jde a jako crazy, jako dát gol, jako gol on PSSL. Já jsem chtěl říct právě, že jsem to ještě nikdy neviděl, ani jako v nižších ligách, ani moc na letních turnajích nebo takhle, takže zajímavá jako herní situace, kdo neviděl, tak určitě stojí si ten highlight najít a podívat se na ten gol, protože to se fakt poštěstí maximálně jednou jako za život. Hele, tady to mám, no. Když si dáš do YouTube David Rittich, tak tady je kuriozní gol, brankář David Rittich vstřítil v ligovém zápase branku. Můžeme si to tady pustit, jestli má někdo zájem. Počkej, a je to určitě z účtu Davida Rittycha, ne? No počkej, je to formal.cz, takže to, počkej, tak já to, když už jsme tady u toho, tak já to tam dám. Tak. Josba Luvisantor. David Rittich. To nám bude psát určitě. To je kvalita, ty krása. Šup. Jo, jasně, tak tam nebyl golman. Tam nebyl golman. No počkej, kdo to tečoval teda? Ten back tečoval asi. To někdo? Ten back asi, no. Velký lauf, ale. Počkej, opakovačka nebude, takže... Prčic. Tak no. Opa. No. Tady bych se možná i hádal, ale kvalita, no. Ale stalo se to, uznali to, takže to je na papíře. Ale takže jenom, že se to nestalo poprvé. Tupka. Kuriozitka. Pojďme od toho klidně, pojďme od toho. Tak máme týden od EFT turnaje ve švédském Malmö. Vyhráli jsme to, ovládli jsme to, ale cítím s nějakou hořkostí nebo kaňkou na konci, teda pro nás s tím zápasem s Finskem. Tak jak jste to viděli, je to týden od toho zápasu se Švédskem. Zmínil bych historická prohra pro švédský národní tým, kdy dostali 12 gólů. Byl v tom namočený náš gólman z Linköpingu, Leo Torell Hagström, takže mi ho trochu bylo líto. Včera jsem se o tom s ním lehce bavil, tak už ho to nějakým způsobem opustilo, ale možná si tímto zavřel jako cestu do toho nároďáku, i když samozřejmě to nebyly úplně jeho chyby. Ti spoluhráči mu tam moc nepomohli a nebyl to takový ten klasický strojový švédský výkon, ale to, co vy na to říkáte, nebo máte ještě před tím zápasem něco, co byste chtěli vykopnout? Jo, tak jako určitě s tou kaňkou, no. Za mě jsme to... Je dobrý, že jsme vlastně ten turnaj vyhráli, i přesto, že jsme nepodali 100% výkony, no. Všechny ty první třetiny byly špatný. Minimálně 10 prvních minut bylo v každém zápase fakt špatných, takže to je velká kaňka na tom výkonu. Současně s tím je tam samozřejmě s těma Finama, kde jsme zahráli fakt jako fakt špatně, hodně špatně, a to bylo třeba půlka zápasu, to nebylo jenom první třetina. Takže jako v tomhletom pohledu je to pozitivní, že i přesto, že nepodáme maximální výkon, tak můžeme ty soupeře porážet, a pozitivní samozřejmě, že se z toho zvládneme oklepat a zvednout ten výkon. Teďka samozřejmě budeme řešit, jak to zlepšit, že jo, to už řešíme dlouho, ale tak teďka další podmět k tomu. Nicméně zápas se Švédama, já měl velkou radost toho, jak jsme ten zápas zvládli, jako hlavně z té efektivity, kterou my jsme měli v útoku. Dali jsme spoustu gólů vlastně z těch věcí, které trénujeme a chceme hrát, což je vlastně ta hra v ofenzivním pásmu. Myslím si, že v tom jsme asi z té top 4 nejlepší na tom balonu. Opravdu ten pohyb už máme vypilovaný a Suchoš dával, že gól, my jsme dávali nějaký vypracovaný góly z 5-5, takže to je určitě pozitivní. Začal bych možná u Švédů, kdy mě hodně oslovila zase ta třetí linea, která hrála fakt skvěle. Sankros a Gem hráli prostě
super a jsou sehraný a ten Sankel, ačkoliv jaké je, tak prostě kvalitu má a myslím si, že to jeho chování kolikrát zastínuje tu jeho kvalitu. Opravdu si tam dokáže na tom jejich levém manťáku najít prostor a hledat tam jednak zakončení, tak druhá i samozřejmě nahrávky do prázdní a je to fakt nepříjemný bránit. Takže za mě třetí lajna Švédska byla jako skvělá. Samozřejmě jsem měl radost za Sakeho Ulrikssona, který dal dva góly. Jeden teda ten kuriozní, když jsem tam zlomil hokejku, ale i přesto jsem za něj byl jako zpětně rád, nebo jsem za něj rád, protože tam myslím, že Švédy docela tlačila bota předtím, tak myslím si, že tohleto jim to docela vyplní. Naopak jsem třeba, nebyl jsem úplně nadšený třeba z Nilsberta, Enstrema, ani vlastně Malte mi nepřišel tak dobrý, takže myslím si, že Švédy nepodali jako úplně top výkon, a to jsem se tady bavil vlastně s Tobem a s klukama, tak zkoušeli i jinou obranu, moc nevím co, asi to 2-2-1, jak byli trochu víc taženější, že jo, nebylo to takový to typický Včko, i když si myslím, že se k tomu tak jako postupně vraceli, no, tak samozřejmě oni si v tom našli to, že hráli špatně, no, takže my jsme nehráli dobře, že jo, tož je pro nás samozřejmě taky výhoda. Takže takový nějaký asi shrnutí, Fídě k tomu taky dá určitě nějaký bližší pohled, a pak se dostaneme asi hloubš ještě. Jo, tak tam je to hrozně moc. Myslím, že když jsem přijel zpátky, tak Malmström mi říkala, že jsme měli 19 střel za celý zápas, tuším. Což nevím, jestli je pravda, nekontroloval jsem to, jestli tady někdo dá statistický okýnko. Ale bylo vidět, že je to hodně trápilo. Jako, i kdyby to byla pravda, nebyla, že jim to třeba mohli jenom koučové říct, jako, že prostě to dneska nevyšlo, jako, že jsou tady nějaký takovýhle jako mind games možná i trošku. Nevím teda, co říká oficiální statistika. Ale jak říká Laníš, no prostě, když to vezmu jako celkově, tak to FTčko je trošku zastíněný tím zápasem s těma Švédama, což je paradoxně trošku blbě, protože ty zápasy, ty druhý dva prostě nebyly tak kvalitní, ale vzhledem tomu, že se porazili ty Švédi a ještě si jak se porazili ty Švédi, tak vlastně všichni na to koukají, jako že je všechno strašně růžový a všechno je prostě zalitý sluncem, což není úplně pravda, protože jak v Švýcarsko, který jsme podle mě jako měli porazit, protože máme výrazně větší kvalitu, si myslím, tak to Švédsko, tak to Finsko, který má bez pochyby obrovskou kvalitu, který jsme prostě nezvládli a celkově, kdo si ten zápas pustí, tak bych řekl, že mělo Finsko vyhrát daleko víc, než jak to nakonec skončilo, takže trošku zastíněný tím zápasem s tím Švédskem, což pro nás dobrý, že vlastně jako lidi úplně nedávají péči tomu těm ostatním zápasům, ale za druhou stranu musíme být soudný a musíme směřovat k tomu mistrovství, kde ty zápasy se budou počítat, tady se v úzovkách moc nepočítali. Takže to mám k tomu a k tomu zápasu se Švédskem, jak říkáš, no, trochu, jak jsi říkal s Maltem, tak tam asi je jasný, proč se to dělo, myslím, že kvůli Emilu Johanssonovi, který nehrál, tak ten dělá lineu a když tam není v té falunské line, tak prostě to skřípe. Robin Nilsberg taky souhlasím, že se jim moc nelíbil, asi taky to má zapříčení tím, že prostě hraje ve Švýcarsku druhým rokem. A ta kvalita tam prostě není v té lize, takže pak přijet na mezinárodní scénu, tak je to skok. Pro Albina Hegrena je to teprve ani ne rok, takže tam se to ještě asi úplně neděje, ale je to prostě znát, když člověk jde hrát nižší ligu a nehraje tu SSL nebo třeba F-ligu, že ta kvalita jde potom rapidně dolů a těžký pak skočit do toho mezinárodního florbalu. No. Sake asi nejlepší hráč Švédska určitě, bych řekl, bo nechci říct oparník, ale byl nepříjemný, odebíral balonky Oňovi, což jsem jako dlouho neviděl, že by se někomu dařilo. Pak dal ten kus, ten po té Lanížově kuriozitě, ale celkově byl jako běhavý, strašně agresivní a líbil se mi hodně. Co ty, Jožo, jak jsi to viděl? Já bych tady o tom asi dokázal kecat dlouho, ale pojďme ti na prostor. Jo, tak já si myslím, že všichni na to máme jako podobný nějaký náhled v tom kolektivním měřítku našeho výkonu, co jsme předvedli, co jsme chtěli předvést, nebo co bylo v našich možnostech. Můžeme to svádět na to, jestli Švédi podali nejlepší výkon, samozřejmě chyběli jim ti rozdíloví hráči, minimálně Emil. Ale no a co k tomu říct, naše třetí lajna, vlastně ta naše první lajna i s tou vaší druhou, to vlastně rozhodla, my jsme tam nebyli, vlastně v prvních dvou střídáních jsme dostali dva latiné góly, z nevím jakého důsledku, asi z nějaké jako intenzity, podcenění. Takže to nás jako srazilo a v podstatě my jsme ten zápas jako dohrávali, nedohrávali, chodili jsme tam kouskovaně, takže prakticky v prvních dvou střídáních jsme si dali nějakou naši sebedůvěru hodně dolů a samozřejmě
kouč nás tam potom prostřídával, a takže ten zápas jsme sledovali víceméně tak jako z lavičky, když jsme tam prostřídávali. Ale pro nás určitě super. Já, pro mě to je plnohodnotná výhra, ještě o to víc ceněná, protože jsme hráli na švédské půdě. Bylo tam hodně diváků, řekl bych zhruba 1500, a ti Švédi to neradi vidí a neradi prohrávají doma, takže já jsem byl o to víc rád, když si potom podáváš s těma Švédama ruku po takovém zápase a vidíš ty jejich obličeje, které nevidíš tak často v takovém smutku nebo frustraci, nebo jak to říct, takže ten zápas pro nás určitě dobrý, zase jsme si získali nějaký kredit, ale víme, že to nebylo 100%. Byly to totální brankové hody, 12-8, 20 gólů, nepadá na mezinárodní úrovni jenom tak, takže skvělý výkon. Já bych vyzvihl jenom naše oba dva gólmany, nebo respektive Lukáše Bauera, který chytal dva zápasy Švédsko-Finsko a měl tam extrémně hodně zákroků, které nám prakticky zachránili prdel i s tím zápasem se Švédskem. Takže máme v brankovišti v zádech velkou kvalitu i s Tomášem Jurčem, který pak chytal se Švýcarskem. A máme se o co opřít, je to velká kvalita, velká pomoc, když v těch zádech se můžeš na toho člověka spolehnout. Ale jinak taky souhlasím s Zakem Ulrichsonem, hrozný divočák, zvláštní styl, střelec, dělá rozdíl, mladý kluk, takže se zvědav, co do budoucna bude předvádět. Líbil se mi moment, taková kuriozita, kdy Landa tam zlomil tu hokejku, asi 10 sekund před koncem chtěl nastřelovat na bránu, vypružil to tak, že to zlomil tu hokejku. Máme i video, kdyby byl zájem. Máme video, tak můžeš ho tam rovnou dát. Tak i když teda už to promívali asi všechny média, trochu si dolej, že teda ještě kopneme, ale tak myslím, že on to bere. A já jsem to právě nikde nezaregistroval ani. Já jsem slyšel jak Florbal.cz, tak Buryho, a tam se to teda probíralo. Takže... Jo, takhle, já fakt nevím, co jsem měl dělat tam, jako jestli jsem... Ne, měl jsem to prostě jako jenom nahodit. Jako neměl si tím golfem, podle mě úplně jednoduše. A kdo čeká, jako fakt jsem nečekal, jestli u toho znovu klacek, víš. Jsi prostě divočák, no. A teď jsme hráli z Veche, a přesně, 10 vteřin do konce třetiny a byl jsem úplně na stejném místě jako ty a v hlavě jenom nestřílej golfem, může se to postavit. Teď nevím, jestli jste kam já nebo vy. Spíš ty, a máš tam podle mě i blbý zvuky, tak když tak si vypínej mikrofon, když nemluvíš. Jo. Takže já to tady teda pustím, podle mě to se vlastně všichni viděli, ale kdyby náhodou ne. A Lubac, jakome na to. Prd. Já bych chtěl jenom u toho upozornit, odkud ten Sake střílí, jako, a kde je Bowie. To je prostě, jako kdo ví, tak Bowie je obří golman. A teďka tady zmenšuje úhel, prostě to jsou skoro 2 metry od čáry a Sake střílí skoro v manťáku. Jako, fakt hodně, hodně solidní střela. To se prostě stane, no. Ale kredit Sakemu, no, za to, jak to trefil, protože Bowie zmenšil úhel 20 let, jak se říká. Padlo to tam. No jo, tak samozřejmě halucno, ale trefil to fakt bombasticky a myslím si, že Bowie s tím nic víc asi dělat nemohl, no. Trefil to, podle mě to bylo takový jako lehce padavý na tu nohu, prostě to tam fakt zapadlo super, no. Takže hezky trefený a no, shit happens. I to je jak to, jestli jsi někdy zaregistroval, že je Zion Williamson, takový ten bejček z NBA, tak on na střední hrál, myslím, tuším, teďka nevím, jestli v Adidas nebo v Nike botech, a prostě byla to největší hvězda jako té doby, byla jednička draftu, a v tom zápase tý vysoký, on jakoby udělá krok a roztrhne tu botu na Vejpůl a prostě spadne a dostanu koš a prostě spadly akcie tý značky prostě v orandál, jako strašně po tady tom. Jsem si přesně říkal, Oxdog prostě akcie jdou teďka do hajzlu. Já to úplně vzpomněl. Prostě tak Oxdog ještě na burze není, že jo? Takže, no není, no, ale stále, chápeš, to, už jenom v pocitu, že ale já si to nekoupím, jo, jasně. To se láme. Jinak líbil se, líbil se vám. Já jsem chtěl dát fakt mega šlupku jsem chtěl dát. No. A podle mě to jako není, podle mě to jako není cesta tady v tom, protože ty bys podle mě trefil toho centra, že tady je spíš jako jde o to jako lobnout, aby se o to jako někdo popral a pak to někde třeba vypadlo a
pak spolupadl ten gol, protože jako, já myslím, že... Já jsem tam jako viděl docela dobrou skulinu, jo? Ale jo, tak příště to neudělám samozřejmě už. Dobře, dobře. A... Mně se to teďka jenom hrozně kousalo. Takže... Podle mě máš... Jenom si můžu doplnit. Já jsem ještě chtěl jenom říct, že den předtím ve čtvrtek na tréninku jsme si tam ještě s Landou dávali nějaké jako přihrávky, kdy jsem mu dával na první. A on střílel a hrozně se do toho opíral. Já říkám, ty si do toho nějak strašně opíráš, ne, do té hokejky, jakože že to hrozně propruží vždycky. A přesně si pamatuju ten moment, kdy on chtěl vyhodit ten balonek, jakože vystřelil, hrozně to propružil a ta hokejka to prostě nezvládla. A jako možná se tomu ani nedivím, protože ten materiál na takovou jako sílu, když to fakt propružíš fest, tak prostě odletěla. A zajímavé by bylo, kdyby to někdo vyfotil přímo v tom, jak ona odletěla nebo praskla, protože to, já si to pamatuju, že se to úplně prohlo jako neuvěřitelně. Takže Oxdogy patné. Lando, chceš to nějak doplnit? Ale jako by fakt jsem dal obří granát, jako obří. Špatné. Obří granát, takže tohle by nevydrželo nic moc, podle mě. Jako fakt to, tak já si myslím, že jako bys musel mít, podle mě, musel bys podle mě mít Salming 26 105 z kovu. Takovou tu, co má Hage? To je prostě kus dřeva. No, ptal se, jestli tam něco... Jestli se vám ještě jako líbil někdo, nějak jako pojďme o těch individualitách, líbil, nelíbil, asi zajímavé ze Švédska, no. Což, na což lidi asi úplně nekoukali, spíš koukali na nás, tak pojďme spíš po těch švédských hráčích, bych řekl, ale jestli máte někoho z Česka, tak klidně. Mě tak napadá. Musíme teda asi zmínit, Johan, 150 špílů, crazy. To teda už teda říkali u Boryho, že 150 zápasů, vlastně Suchoš, Soky měli 100, a pak je tam Mika, no, který má nějakých lehce po 2 kila, no, takže tady jsou ty stupnice, jak to jde. Takové jenom, co jsem si vzpomněl. To je dost, no, samozřejmě. Ale Hampus třeba za mě, já nevím, no, kluci tady vlastně, on hrál ve Storvětě, hráli spolu vlastně Hampus, Tobias Gustafsson, Nilsberg, Chegren, Ulriksson, pak se tam prohodil ještě Gabe Kohonen a nebyli z něj úplně nadšený, no, že vlastně jakoby on hraje na poměrně vysoký tý hraně jako risku a zisku, že spoustu jako balonů chce jako rozhodovat a dělá spoustu otoček, kdy je třeba dobrý to jenom posouvat, takže v té storovětě se to hodně zlepšilo a teďka, jak má zase na sobě celý batoh toho Nykvarnu, tak si toho na sebe bere hodně, no, tak s ním taky úplně nebyli kluci spokojení a už ho jako známe, no, tak mi přijde, že je docela, že ho docela umíme odbránit, prostě víme, že tam potom levý manťáku, pravý manťáku bude běhat za tu kasu, je tam skvělej, ale vlastně víš, že ti nepůjde do zakončení, tak si vezmeš jako ty zbylý a dal gol teda, paradoxně, ale vezme si ty zbylý a nic moc jako neudělá, no, tak třeba za mě Hampus taky nebyl úplně v topu. Jo, tak souhlas s tím jeho herním stylem, jako určitě ho trápí to, že prostě není nebezpečný, což teda je dost vyčítáno i mě častokrát, takže to celkem chápu, ale ten jeho styl je prostě jako daný, no, on je jako tak strašně jako v mantinelech té hry, prostě, kterou on hraje. On ji hraje od, já ho znám, já se pamatuju od Halifaxu, což je 2018, 17, nevím. Prostě Halifax junioři, tak už tam prostě hrál úplně stejně, jak hraje teď. Jako tam je nulová změna jeho hry. Brousí manťák tou backendovou otočkou a hledá prostě pod sebou ty střelce. A jako pokud na, teď to zase řekneme a ve finále mistrovství nám dá 0+3, já to úplně vidím, tyjo. Takže ale prostě se na to dá připravit, no. Dá se na to připravit a chybí mu tam to zakončení, no, teda paradoxně byl gól, ale jako jaký gól, samozřejmě. Prostě baví mu takovou už blabuňku mezi nohy. I když teda samozřejmě Chegren z toho ve Storvětě těžil jako hodně, no, z těch jeho zpětných nahrávek do toho hotspotu a myslím, že je to teďka i plán, nevím teda, jestli tam nějak bude alternovat Gabe, ale ten si do toho podle mě za stolik nechodí, že ten si spíš chce hrát na tom svým manťáku. Tak nevím, jestli to tam bude úplně kolerovat jakoby s těmi herníma stylama. Paradoxně tam Gabeho nasadili na poslední třetinu tam byl. Tam tak jako nic, zkoušeli, už jako museli a ještě bych zmínil Hageho, no, jak se nechal klasicky vyloučit, jako píp. Takže co, jak jsi viděl ty, jo, že tu poštuchu, až kde vyloučili Hageho, ty to máš rád, tak dám na to svůj pohled.
Hoši, mně se to hrozně seká, takže já nevím, jestli to bude souvislé, ale já jsem to měl zastíněné. Podle mě se tam nějak kočkoval s Oňou a nějak to přehnal. Já si to teďka úplně nevybavuju přesně. Ale jako klasická jeho hra na hraně, prostě zkouší ještě za toho stavu, kdy oni už prohrávali a oni byli hrozně frustrovaní. Podle mě to byla třetí třetina, ne, pokud se nepletu. Jo. No, takže oni už nevěděli a já jsem čekal, že on začne dělat teda jinačí divočiny, nebo i jako Jeppe Sankel a byli takový odevzdaní. Vůbec mi to nesedělo k tomu, co předvádí třeba v lize. Já jsem čekal, že teda tam rozjedou totální show potom. Jako někdy už to naznačovalo ty souboje, že tam trošku přiostřoval, trošku chodili za hranu, ale čekal jsem to daleko víc. Obecně bych řekl, že celkově těm Švédům to prostě nesedlo, ten zápas. Ne, tak to určitě ne. No. Ale spíš tomu Hagemu, že prostě se jakoby zase nechá vyloučit poštuchováním, ale že se nechá vyloučit jako jenom on. Prostě ten jeho strašný kámen úrazu, co nás prostě trápí, jako i tady. Jakože, já jsem to viděl zpětně, tam nic nebylo. Tam jako fakt, tam jestli někdo měl, tak spíš Oňa. Ale on jde prostě, protože se jmenuje Kevin Haglund. A podle mě by se s tím měl trochu naučit pracovat, protože jak u nás, protože jsme spoluhráči, tak u nás nás to trápí prostě často, tak v tom národňáku. A když tohle to by se stalo za stavu 7-7 ve třetí třetině, tak jako to je samozřejmě zlomový bod. Podle mě on si to jako neuvědomuje místama. A prostě už má takový jméno, prostě je to Kevin Haglund, chce to dělat, tak ty rozhodčí si to prostě najdou. A těžký to je mu vysvětlovat, asi Landa ví, jaká je to povaha, takže jenom jsem chtěl tady to poukázat, že občas prostě už to může být i na škodu, no, místama. Jo, určitě některé ty zákroky jsou za hranu, jako pokud on chodí jako ostře do těch soubojů tím svým typickým stylem a je prostě nebezpečný, dotěrný, tak OK, ale když pak k tomu přidá takové svoje něco a všichni ho znají, přišla Eliška, tak nám do toho budeme mluvit. Ahoj. Mluvím se stricama tady v podcastu. Budeš podcastu, chceš? Tak je to určitě na škodu. Ten jeho výkon to sráží strašně hodně a potom ten týmový respektive v Kalmarsundu. Je to střelec, ale je to problém. Jo, tam jako není asi nic víc, co k tomu říct, jenom možná, že to ty rozhodčí podle mě jako byly připraveni dobře, no. Že to tak pouštěli tak akorát, myslím si, že to dobře pohlídali. Pískali to vlastně rozhodčí z Finska, tak ten výkon mi přišel sympatický a měl jsem z toho vlastně docela radost. Ani se nenechali uníst tím hulákáním švédským, že oni se snaží vytvořit taky tlak na ty rozhodčí a my s tím taky nějak se snažíme pracovat, takže to bylo taky určitě. Ten tam hulákal finsky na ně, to bylo skvělý. Jo, to je pravda. Jonas, vlastně asistent tam běhal jak čertí krabice, no, tak já hulákal furt na ně, ať to vyloučí. Teda to nevím, co hulákal, ale předpokládám, jako. Finsky, no, ale jako ta švédská levička, to bylo crazy, jako, to bylo crazy. To bylo fakt jako tam přijít a někoho jako lípnout, hlavně toho kouče, jako. Jako je to prostě švédská mentalita, to chápu, ale ten já teďka zase nevím, je to Norden nebo Nordgren? Norden, ne? Norden, tak Norden. Ten je jak 15-letý dítě, kterýmu seberou hračku, když se něco foukne, jako. To je prostě... Prostě úplně zbláznej týpek, jako. Dej se na hlavně, ukaž, jak to je. Nebudu se dávat na hlavní, ale to nebudu to dělat, ale každý si to může pustit z toho záznamu. Pojďme od toho Švédska asi. Už jsme probrali Švédy, dali jsme jim hejt, ale zase pojďme si nalít čistého vína. Švédi prostě můžou přijít další zápas a udělat tohleto nám, takže tady nechceme určitě nějak říkat, že jsme prostě teďka nad nima. Vybrali si špatný zápas, mi dobrý, tečka, tenhle zápas skončil a příští zápas je úplně na novo a nikoho tohle to nezajímá. Příští zápas bude asi FTčko zase, takže ať jsme na zemi nohama. Pojďme to tak, souhlas. Počkej, já bych ještě chtěl zmínit jednu věc v tom zápase. Někdo říkal, že ve Finsku a ve Švédsku jsou jiné pravidla na vhazování a v tom zápase, kdy ti Fini pískali, tak se otočilo a my jsme měli podle mě tak 5 nebo 6 vhazování. S tobou jsem se o tom bavil, Formič, podle mě. Můžeš to nějak přiblížit? Jo. No tak já nevím, jak je to ve Finsku, ale vím, jak je to v Česku. A oni na to koukají jinak, protože já na bude chodím často, tak se na to ptám, protože prostě snažíte se využít všechno. Tady vlastně jsou pravidla, nebo si to prostě tak přizpůsobili, protože v Česku se prostě musí dát hokejka na střed, nesmí se do toho zapojit třetí hráč, jako nějaký křídlo nebo back, a nesmí se do toho kopat nohou. Tady ve Švédsku, takže foukne a prostě je úplně jedno. Jako nezájem.
A právě ve Švédi dělají takovou tu klasickou věc, když jsi jako host, takže oni pokládají jako druhou, že ty položíš do prostřed, protože to je vidět, a oni jako pokládají, oni nepoloží, oni prostě pokládají pomalu, pomalu, pomalu a pokládají to jako za ten míček a jakoby trochu jako hádají, kdy ten rozhodčí pískne. Jako prostě snaží se jako získat tu výhodu, takže oni jako to nepoložej, ten rozhodčí to samozřejmě viděl, protože byl z Finska, takže ty jsou na to asi striktnější, takže to hned otáčel. Ale ve Švédsku se to prostě neděje. Tam, že většinou je výhoda si vybírat, když jsi jako host, to je většinou v Česku je výhoda. Tady je výhoda být právě ten druhý, protože ten druhý prostě pokládá jako v uvozovkách svině, že prostě nejde podle těch pravidel a ty rozhodčí je těmi to fuknou. Třeba hráč z Linköpingu Ove Link, tak ten by v Česku měl otočený každý buly, protože ten do toho vždycky začne kopat nohou. Ale my jsme si na to stěžovali, ale ve Švédsku se tohle to prostě nepíská. Takže ty pravidla jsou trošku jiný. Super pointy. Hezký pointy. Trošku, nevím, jak je to ve Finsku, to tam fakt nevím, možná. Je to nějakého hosta, nějakého stranu, který by nám to řekl, který asi chodí na buly. Ale tohle to je právě pracovat s tím jako metrem, kdo ten mezinárodní zápas píská, protože ho vždycky píská jakoby rozhodčí z jiný země, kde prostě mají to nějak nastavený a tak na to koukají. Takže to asi obuly. A mě to právě zaujalo v tom kontextu, že jsme měli tak šest rozehrávek jako ze středu po tom buly, kdy oni vlastně tí rozhodčí uznali nějakou chybu Švédska, tak jenom to jsem taky neviděl v zápase jako extrémně dlouho a ještě na té mezinárodní úrovni, takže možná by bylo jako za to sjednotit pravidla jako napříč těma ligama nebo minimálně na té mezinárodní úrovni, ale to je asi tak všechno k tomu zápasu se Švédskem. Jestli chceme přejít, nebo máte nějaké kuriozitky ještě, třeba z šatny, z haly, nebo co se stalo? Možná tak ta podpisovka, no, trošku byla jako vtipná. jestli o tom chce mluvit, Laniš. Jo, tak po zápase vlastně tam probíhala autogramiáda a vlastně tam byli Švédi a my, kteří, nebo tři z nás, kteří hrajou ve Švédsku a tam byla vlastně jako řada a oni chodili z naší pravý strany, my jsme seděli na konci té řady a vždycky tam přišli nějaký většinou mladší fanoušci, nechali si podepsat trička a tak a náš tak jako obešli prostě třeba 20krát, tak to bylo takový vtipný, jsme si z toho dělali srandu. On já seděl vedle Sankela, tak ty se moc nepokeceli, taky jsme si tam z toho dělali trošku neslušně srandu samozřejmě. Jsme si tam rejpali do Sankela v češtině, ale pak i přišli některý nakonec, měli nějaký papírek, nevím, jestli k tomu byli donuceni nebo i chtěli, ale podepsali jsme snad nějaký švédský trička, tak to se Oňa trochu, ne, že se toho bál jak čert kříže, ale říkal jako, to asi budu podepisovat, ne. A tak to bylo takový vtipný, zajímavý. A byli jsme tam asi, nevím, 20 minut, dostali jsme minerálku a pak nás vysvobodili. Manažeris. Poslední podpis a jdete, jo? Ty vole, ti to mají dítě. Dělej, pojď. Tak ještě tam toho fréra. Pravidla byly striktní. Jo, to bylo vtipný. Takže to je asi o Švédsku. Myslím, že jsme tam udali víc, než jsme předpokládali. Protože samozřejmě jsme to ještě proložili to SSL. Pojďme na ten Švajc, který skončil 2-1 pro nás nakonec z normální části. Jak se vám to líbilo? Mně ten Švajc, to je teda hnůj, no. To je prostě odporný. Nebo jako není to odporný, já to nějakým stylem chápu, ať na kvalitu celkového týmu, tak na ten herní styl, ale mně se to jako nelíbí, to, co prostě hrajou, jak držej ten balón, čekají, vlastně nechtějí si... Prostě ten výsledek odpovídá, jak to vypadalo, no. Prostě Švýcarsko drželo balón a my jsme se, nechci říct, bránili, my jsme prostě jako čekali. A nakonec to skončilo 2-1, no. Paradoxně. Když jsme dali, Laniš dal gol snad pár minut před koncem. Možná To byl ten nájezd? To byl ten nájezd. A ono tam bylo vlastně paradoxní, že oni měli přesilovku, že jo. Nějak pak končila ta přesilovka, byl nějaký výhoz nebo nějaký vyhození. Já jsem tam předběh toho Birkyho a ještě mě svaloval, pak jsme dali gol. Nicméně oni jako hrajou efektivně na nás. No. Oni, já nevím, oni podle mě, já se podívám na statistiky schválně, kolik měli střel, ale oni drží balón a my jsme z toho hotoví a oni to vědí, jako, protože prostě my jsme na to ještě nenašli recept, jestli presovat, zkoušeli jsme to vlastně v Lotyšsku, tam jsme prohráli, je presovat víc, že to byla vlastně zaměřená akce na pressing, nějaký náhozy, jako zjednodušení té hry taky úplně jsme jako neskoušeli, takže spíš podle mě je to o tom, abychom my našli recept na to, jak je porazit, no. Na střeli to bylo 20-16 pro ně, to nás přestříleli a samozřejmě je to jako nezáživný i hráčsky, i fanouškovsky, ale efektivní hra pro ně, nebo asi jako jediná možnost, jak hrát s náma, protože tu kvalitu za mě jako nemají
ale takticky je to asi to nejlepší, co můžou udělat. Zároveň nehrál Maurer, který by určitě tam poškádil trošku naši obranu a jednak tím napadáním, tak ale samozřejmě střeleckou kvalitou. A takže takhle za mě, no, je potřeba najít nějaký recept na tu švýcarskou hru a jestli jsme to nezvládli, no. Až pak ke konci vlastně té třetí třetiny jsme začali presovat a začali jsme mít střely a nějak to začalo vypadat, no, z naší strany, ale bylo to trápenka a určitě to bude jako věc, na kterou se budeme muset zasoustředit. Tam jsme pak stahovali, ne? Myslím, když jsme stahovali na dvě liney, jsme se nahrali spolu Loniš. Jo, tam jsme hráli na dvě, pak už nevím, jak přesně tam to bylo úplně zamítané. Jako, já nechci říkat, že to je to skvěle efektivní, právě naopak, jako, že oni dělají to, co musí, přesně jak říkáš, ale pak bylo vidět, no, že když jsme to jakoby stáhli a začali jsme, myslím, že jsme začali trochu presovat, tak už byl problém, no. Samozřejmě těžko říct, jak by to dopadlo, kdybychom takhle hráli celý zápas, ale je vidět, že pak, když prostě my dáme tu kvalitu a začneme je prostě dostávat pod tlak, tak už začneme mít trochu problém, no. Ale přesně jak říkáš, že to je efektivní. To ty, Jožo, jak jsi to viděl z třetí gule a z pozice kapitána, tuším, byl jsi kapitán? Díky kluci, dovedl jsem svůj tým k prvnímu vítězství v roli kapitána, takže mám pozitivní bilanci pade na pade se Švýcarskem, takže díky Oňo, že jsi pozitivní. Tak jak to říct, ani negativní, ani pozitivní, průměrno. Ale vyhrál jsi na FTčku, to je o trošku víc než v Lotyšsku, přátelák. Jo, super, já jsem byl za to hrozně rád, ale ten zápas, zhrnuli jste to skvěle, jako nedalo se na to moc dívat, já osobně bych to moc nevydržel, byl to hnůj, jako, jak říkal Landa, oni prostě jsou efektivní, ví, co na nás mají hrát, otázka, jestli to hrají jenom na nás, nebo to praktikují i na ostatní soupeře, tak zas ty zápasy nesledu, abych to mohl zhodnotit, spíš je trošku smutné, že vlastně vyměnili nový realizační tým a nechtějí hrát nějaký jako aktivní florbal nebo líbivý florbal. Hrají prostě to, na co mají. Asi to je i otázka, nebo vizitka té švýcarské ligy s tím, že si asi dlouhodobě nevychovávají nějaké hráče, kteří by třeba přerostli tu ligu ještě někde do zahraničí v nějakém větším měřítku. Naopak přivádí Švédy, které podle mě přeplácejí a nevím, jestli vrací do té ligy tolik, kolik třeba se za ně ty týmy dávají peněz. Takže je to otázka, mně se ty zápasy s nima jako moc nelíbí. Hráli jsme tam ještě proti té jejich nejsilnější lajně, takže to nebylo až tak dobré z naší strany. Si myslím, měli jsme tam sice Ladimíra na centru, ale nebylo to úplně podle našich představ. A podle toho odpovídá i to skóre 2-1, kdy jsme to otáčeli až v tom závěru. Landa tam potom dával dobrý nájezd, my jsme tam ještě udrželi to oslabení, skvělé oslabení, mimochodem jsme měli i na celém turnaji, i hra 5-6, vlastně jsme se na to zaměřovali i v těch poradách, že to chceme změnit a dělat takové vítězné malé rozhodnutí v těch minihrách, takže to se nám povedlo, hráli jsme to úplně parádně, byl jsem z toho překvapený, takže to, když si udržíme i do budoucna, tak to bude skvělé. Ale jak klasický zápas se Švýcarskem, nic, co bych vytknul. Snad jen smutné na tom bylo, jaká přišla divácká návštěva dlouhodobě, nebo nevím, jestli dlouhodobě, ale nedaří se vlastně přivádět na ty další zápasy, kdy nehraje ten domácí tým, se nedaří přivádět diváky a jestli tam bylo na zápas se Švýcarskem třeba 200 lidí, tak bych řekl, že to bylo moc, takže to je jediná taková kaňka. Tak kolik, jako max 300, víc ani nahoru. Ne, jakože míň. Míň ještě? No já bych řekl míň. Nebo jako, tak tady v té větší hale je to těžký jako říct, no, kolik tam bylo lidí, ale právě jak je to velká hala, tak tam nebyl nikdo, protože tam se to tak rozmělo. Jakože možná tam ty 2 kila byly, 3 kila, ale to tam vlastně není vidět. A podle mě prostě je to marketing, no, švédského fotbalu. Tady asi, kdyby se to dělo v Česku, tak na tom zápase prostě ty lidi jsou, protože český fotbal tohle prostě obí perfektně. Ale prostě Švédi jsou Švédi a Švédi zajímají Švédi, takže nějaký zápas Česko-Švýcarsko mají někde, no. Takže to je trochu smutný. Ale tam, říkáš, tam ještě bylo vlastně ten poslední zápas, že jo, s Finama, kam se dostaneme, tak tam ale bylo ještě věc, že Malmö hrálo proti, já nevím, s kým hráli, jak se jmenovali, Elfbury a hráli vlastně o první místo, to je fotbalová liga a stadion byl hnedka vedle. Bylo tam plno prostě a pak se tam vlastně večer i slavilo. Máme tam kuriozitky vlastně s kuchařem a tak, takže
i tohle v tomhletom pohledu to podle mě bylo jako těžký, no, to nějak zaplnit, protože ty Švédové, je to jak kdyby hrála Sparta Slavia prostě v Česku, jako i fanoušek, který to nemoc sleduje, tak se na to prostě podívá, protože to bylo určitě vyhrocený zápas a důležitý zápas, takže v tomhletom jsme tam jsou určitě, v tomhle jsme neměli výhodu, no. A ještě bych zmínil určitě, až formy pak ty ještě to určitě řekneš ke Švýcarům, ale Tom Jurcio podle mě zachytal super zápas, měl tam skvělý jako zákroky. Neměl, těch střel bylo, že o 20, ale nebyly vůbec jednoduchý, bylo tam spoustu breaků, nebo spoustu ne, ale třeba, nevím, 3-4 jako fakt těžký zákroky, takže Tom se s tím poradil hodně, hodně dobře podle mě. Bavil jsem se s ním, byl trochu nervózní, říkal, ale pak se do toho dostal a byl spokojený, že ta rozcvička mu nepřišla úplně dobrá, ale zachytal super a speciální týmy za mě jsme zahráli docela slušně. Taky, ať už to byla přesilovka, že jo, proti Švédům jsme dali 2 ze 3, a nevím, proti Švýcarům jsme neměli, proti Finům si jistý nejsem, ale to jsme měli zase dobrý toho 6-5, takže to je určitě pozitivní věc, ve který jsme se od mistrovství zlepšili, teď je to potřeba udržet, takže ještě speciální tým je jako dobrá věc, je to oslabení. Fidio taky, jo. Pojď do nějakého zhodnocení. Jo, tak s těma Švédama jsme dali 2 ze 3, ale vlastně musíme říct, že tu třetí jsme ani gol vlastně dát nechtěli, protože to byl konec, to byl ten právě vyloučení toho Haglunda, kde jsme se teda trošku nedomluvili v té přesilovce. Půlka lidí ten gol dát chtěla, půlka lidí ten balon chtěla držet, takže jsme se tam trochu nepohodli. A vlastně pak jsme ztratili balon i někdy a Švédi šli do 5, takže to bylo 5-5. Takže to bych úplně nepočítal jako přesilovku, samozřejmě mohli jsme dát gol, nevím, jak by to dopadlo, ale pak se Švýcarama nebyla žádná a jedno oslabení, hodně důležitý, kde jsem se já jako nechal vyloučit jako blbec, takže kredit vám a tomu Tomovi, který tam jako z toho mýho pohledu, z tý trestný, co tam chytil tomu Caugovi, tak to jsem fakt čuměl. Prostě taková ta jeho klasická střela, kterou vypadá, že jí svačí, ale jako gol, jako střela do vikíře a tam prostě takhle tu jeho tlapu. Obrovský kredit Tomovi, samozřejmě on je trochu magor, takže jestli byla podle něj rasička špatná, tak byla podle mě jako v klidu, jenom on je prostě blázen na absolutní jako pintlich na všechno. Kdo ho asi zná, tak ví. Jako takovej prostě trochu Kobe Bryant mindset místama. Ale jako speciální situace super, no pak 6-5 proti Finům, kde jsme srovnali, kde jsme prostě zmáčkli jak citron. Takže samozřejmě jsme se na to i zaměřovali před FTčkem na těch tréninkách, že chceme být, že to nejsou situace, které prostě jsou to situace, které vyhrávají zápasy. Prostě ty zápasy jsou tak vyrovnaný, že se vyhrávají tady těma situacema, jaké oslabení, tak přesilovka nebo 6-5 plus nájezdy na níž ze hry, pak vlastně jenom Benny nedal, Fini byli efektivnější o něco, ale speciální situace super, no. Pojďme asi na to Finsko, ne? Pojďme asi, který bylo asi největší, nechci říct zklamání, ale největší nějaká nekvalita od nás, no. Asi začnu já, jak jsme vlastně nastoupili jako lajna do té první třetiny, kde jsme vlastně dostali 2 góly. Stalo se nám to samé, co se stalo Jožovi s jeho lajnou se Švédama, byli jsme posazení nějaký 10., 12. minutě, nevím, takže jsme doseděli tu třetinu, dohrál se na 2, asi dobrý call od trenéru, potřebovali jsme jako zůstat v zápase, co se povedlo, dal bych kredit třetí lajně s Tokim, s Bestičem a s Matesem, který prostě brousci a jako byli fakt, jo, tamhle ještě, tady ten brousek, který to řezali a byli jako super, no, Toky podle mě hrál nejlepší zápas v repre, co jsem viděl, co se vrátil podle mě. Jako prostě odebíral balony, byl nepříjemný, takový prostě jak Maurer na tom hrotu. Mohl tam i vsítit, trochu to odmít dvakrát, jednou vystřel do rohu, jednou do břevno, ale jako prostě v jeho věku neskutečný, jak tam prostě Finy obíhal. A pak tam mám tu hru v těch 6, no, kde jsme vlastně, nebo vlastně stažení na 2 liney zase, kde jsme začali presovat a myslím, že tam jsme to zvládli, no. Nájezdy to už byla lotínka, jsme si to nezasloužili, ale tam se zase odrazila ta divácká kulisa, kde prostě se jel nájezd a já jsem slyšel prostě, jak se dotýká balon podlahy a to bylo fakt jako hrozný. Bylo hrozný. Jak jste to viděli vy, to ty Jožo, ten zápas celý, celkově. Když se vrátím k tomu, čím si skončil, tak tam bylo ticho jak v hrobě a prakticky já jsem slyšel moji dcerku Elišku s Gabčou, jak se baví na tribuně za náma, takže to prostě do toho fotbalu nepatří a je potřeba s tím jako pracovat, nebo zase je to o tom, kde se to pořádá. Řekl bych, že v Česku by se to nestalo, samozřejmě.
s tím ohledem, že i na ostatní zápasy by třeba bylo víc diváků, samozřejmě asi menší hala, záleží, kdyby se to pořádalo, ale tohle je prostě problém a tomu florbalu to nesluší. Já jsem ten zápas s těma Finama, já bych řekl, že to bylo trošku podceněné od nás. My jsme se tam bavili, jakože ne, že samozřejmě nepoceníme, mají nový tým, ale zajímavý tým, vlastně lidi, co my vůbec neznáme, nevíme, co hrajou. Překvapil mě hlavně malý Laitila na beku, mladý blondiáček, tak ten to tam hrozně režíroval, ten se mi hrozně líbil, ten vlastně nestratil podle mě balón, dělal tam 1-1 souboje, dělal rozdílové šance, probíhal tam s balónem, dělal prostor, takže ten z něho jsem byl trošku stříknutý, ale náš zápas to určitě nebyl, no. ten náš výkon musí vypadat úplně někde jinde. Samozřejmě zase se bavíme o tom, že nám nevyšel start zápasu, s tím prostě je potřeba pracovat, takže vhozená rukavice taky pro nás dlouhodobě, možná i pro trenérský štáb a vedení, nebo konkrétně mentálního kouče, který ani neodcestoval, tímto zdravíme Martina Daňka, a je potřeba s ním pracovat, ale my jsme si zasloužili prohrát jako daleko větším rozdílem, tam Finsko předvádělo jako festival spálených šancí a tam mohlo padnout úplně víc gólů. Zase kredit Lukáši Bauerovi, tak i kredit Tomovi Jurčovi, samozřejmě nebudeme mu ohřívat polívičku, ale fantastické zákroky. Takže Bavíčko v neděli proti Finsku podržel a my jsme tam nebyli. Naštěstí nás zachránilo výborná hra 6-5. My jsme prohrávali o 2 góly, když jsme do toho prakticky brzo a skvěle jsme to jako tým zahráli, ale jako by na tom hřišti super se na to dívalo a já jsem věřil, že to můžeme otočit, otočili jsme to a řekl bych, že ale až nezaslouženě, protože to Finsko v tom zápase bylo jednoznačně lepší a řekl bych, že se na nás chtěli hodně vytáhnout, nebo cítil jsem to z nich, že prostě, že chtějí víc v tom zápase a dobrý zvrat pro nás. Dobrý morál. Jo, tam určitě ještě jako věc je, a to jsou ty naběhaný metry, že jo? Protože měříme vlastně na repre intenzitu skrze čísla, jak naběháme, jak moc sprintujeme, tak co jsme se bavili pak, nebo já jsem se bavil s Honzou Hejným, naším kordičákem, tak ty naběhaný metry byly jednak proti Švýcarsku, tak většinou velkou část proti Finsku špatný. A v porovnání proti Švédům, kde naopak ty metry byly jako intenzitou mezinárodního zápasu, kde vyhráváme, tak tady ty byly jako špatný a vlastně já jsem to říkal před tou třetinou, že vlastně tam nebylo taková ta jako černá práce, bez který to prostě nejde. Nebylo tam takový ty proběhy, nebylo tam dostupování těch hráčů, Finové jsou jako extrémně silní na balonu, mají dobrý pohyby, že jo, to má návaznost vlastně takovou tu spolupráci v tom útoku, takže když tam není tlak na první balon, tak pak se to dělá jako celý těžko a nějak těžko se tam dokážou ty balony získávat, no. A ještě point, který podle mě nám možná udělal problém, nebo spíš jsme na to úplně nenašli recept, tak bylo to, že vlastně Finové změnili defenzivní systém, nebyl tam Emily Salin a Niko Salo, který hrajou, nebo jsou jako takovou stálicí ještě z těch předchozích cyklů a hráli vlastně víc takový 2-2-1, možná takový Včko a nebyli jsme na to úplně připravení, i přesto, že podle mě se v tom ještě úplně necítí a vlastně na videu jsme viděli, že spoustu těch náběhů a těch prostorů v mezizónách ještě úplně nevědí, jak přebírat, přesto jsme na to nenašli recept a byli jsme hodně líní, no. Byli jsme líní na tom balónu a dělat ty proběhy, takže asi souhlas, že nevím, jestli jsme si vyloženě nezasloužili jako to srovnání, protože v té třetí třetině jsme za mě byli jako lepší a samozřejmě jsme to zase stáhli na 2 a zkoncentrovali jsme tam síly do 2 line, takže to bylo jako velký tlak potom, ale ten začátek a druhá třetina byla špatná a souhlasím s váma, co jste řekli, jenom jsem chtěl tady vlastně doplnit takhle nějaký pointy, který jsem měl. Tak těm naběhaným metrům tam to bylo jako, neviděl jsem ty čísla, ale už jenom prostě z pocitu to se skoro neběhalo jako od nás. Prostě jak to Švýcarsko, jak to Finsko, prostě to bylo hodně odstátý. Já jsem byl prostě místama až jako studený na tom příští, protože okolo nás běhali jak na motorkách a my jsme tam jako stáli a nevím, jestli jsme byli unavený, jestli jsme na to nebyli ready v hlavě. Bylo tam asi hodně faktorů, nebyli tam lidi, nikdo nás jakoby nehnal v úzovkách, měli jsme asi i někde v hlavě, že vlastně asi to FCčko stejně vyhrajem,
jako nevím, prostě strašně moc faktorů, který tam nesmějí být a my musíme prostě, přesně jak říkali trenéři, tohle bylo v finále mistrovství světa, ono nemusí být jako se Švédama, ale byl to ten poslední zápas, který my chceme vyhrát a my jsme ho nevyhráli. Sice jsme, jak říkali, sice jsme zvedli pohár, ale Fini vyhráli mistrovství světa, takže určitě nespokojenost. Asi souhlasím s Jojou, že jsme si to nezasloužili celkově, ale jsem rád za tu hru v šesti, kterou jsme, tyjo, nevím, když jsme naposled hráli v šesti jako v repre, že jsme, teda jako když vynecháme finále mistrovství světa ve Švédsku, že to bylo takový makový. Ale vlastně po dlouhé době se hrálo v šesti a i mně se po dlouhé době stalo, že jsme něco v šesti vyrovnali. Většinou se to nepovede, to si tak vzpomínám. Takže to jsem určitě rád, že máme se s odcovou přijít v těch speciálních situacích. Jinak asi kdo se nám líbil, tak prostě to Finsko je obměněný. To hodně z mladších hráčů, nebo z mladších, oni už nejsou úplně mladí, ale je to taková ta střední generace, odchází právě ta pověstná generace okolo Nika Sala, Emilie Salina, prostě už skončili Juha Kivilehto, už tam není Lauri Stenfors, už jsou to prostě mladší kluci a je to jiný styl a je to podle mě správná cesta, kterou se ten finský florbal ubírá. Většinou byli zvyky na tu svou klasickou osobku, teď už je to prostě to Včko 2-2-1, který paradoxně by pro nás měl být lepší na přehrání, ale nepovedlo se nám to, takže do myslosti určitě práce, protože myslím, že je hodně velký fokus na to Švédsko, že máme jako v hlavách to Švédsko hodně. A možná i trošku zapomínáme na to Finsko, že tam jako pořád je. A musíme se na to připravit, protože na to mistrovství se může stát cokoliv a může nás to mrzet potom, když tomu nedáme takhle tu přípravu. Těm nájezdům to už asi prostě váhy pravdy převáží na jejich stranu. No. I když kluci byli skvělí, tak stejně byli o trošku lepší. Laníš 2-2 vlastně. Kevin Bjergström vzkazuje, že se naučil jezdit nájezdy konečně. To jsem taky dlouho neviděl teda, ale mimochodem. Já jsem nedostával příležitosti jezdit nájezdy. že tě prej v Kalmaru neviděl dát nájezd. Jo, to je pravda. No. To je pravda, tam to bylo celý. Takže se hned ozval samozřejmě, jak on to umí. Tak ho pozdravuj, no, toho blázna. Já ho budu pozdravovat. A pojďme asi k nějakým kuriozitám, no, ty zápasy už to, třeba pojďme k tomu, to si určitě užije Jožo, to s těma kuchařema. Tak já začnu, bavili jsme se o tom, že tam nebyli vlastně lidi, protože se tam hrál ten zápas, takže se tam navazuju, hraje se o první místo, zápas v Malmö, hraje tam Malmö proti Elfbury, jedeme domů a byla nějaká 70. minuta. Ten zápas se ještě prodlužoval a slyšel jsem, že tam buď bylo nějaký zdravotní problém fanoušků, nebo tam fanoušci házeli nějaký dýmovnice. To znamená, že už měl být dávno konec, zápas se hraje, jedeme autobusem, nějaká 70. minuta, na hotel přijedeme, je taková 85. minuta a co tam vidí Jožo? Eliška o tom mluví. No hlavně, jako už to bývá, po zápase jsme vždycky hladoví všichni jak psi, jakože máme tam nějaké banány, čokolády, tohle, ale přijedeme na ten hotel a v lobby samozřejmě jede fotbal na obrazovce, my tam přijdeme, sedí tam Oňa, Benny, jakožto fotbaloví fanoušci a sedí tam dva borci, řekl bych, v našem věku. Dívají se na ten fotbal, emoce jak blázen, teď díváme se 96. minuta, nastavení prostě, borci vyhecování, úplně skoro tam brečí, jakože to Malmö vyhraje ten titul. No kde si, co si, Malmö vyhrálo, prostě já jdu na pokoj, trošku jsem měl zpoždění na večeři, přijdu tam a kluci, že tak není dodělané maso. Říkám, jak není dodělané maso, co to je za problém tady na hotelu? No, kuchaři se dívali dole na fotbal, takže ti dva, co byli v tom lobby, co tam byli vyhecovaní a seděli, tak to byli kuchaři, kteří se vysrali na maso, nedodělali ho a dali nám ho vlastně syrové, takže po toho ho ještě teda po zápase přiběhli, že jo, samozřejmě omluvili se, že nevím vlastně, jakým stylem se omluvili, dodělali to maso, řekl bych, že ho pak lehce přepražili a ještě na revanš tam udělali nějaké dortíky, myslím, že mrkový dort, takže nakonec to ještě dopadlo pro nás dobře, ale taková lehká kuriozita, že na tak velkém hotelu vlastně práži to zapíchnou a jdou se dívat do lobby na fotbal, takže zajímavá situace, trošku jsem se tak pak tomu smál, protože jsem tam ještě kluky trošku hecoval a byla docela sranda, takže to tak završilo ty všechny zápasy. Nebo celý ten pobyt na tom hotelu. Samozřejmě pak jsme ještě měli čas, letěli, nebo nebyl vlastně let, takže jsme zůstávali do pondělí, takže bylo
byl čas stihnout probrat všechno, co to přineslo, co to odneslo, a byla taková pohoda. Někdo si to udělal hezké, někdo nehezké, někdo šel spát, někdo šel na masáž, prostě jak do potřeboval, takže mělo to všechno. Ty jsi tam seděl a pak jsi šel na pokoj. Úplně jsi vypařil, že? Nějak nedružil. Jo, já už to mám za sebou. Já jsem byl hlavně strašně unavený, jak říkal Vanda. Jak říkal Vanda, tak tam něco kolovalo týmem, řekl bych, takže mi taky sedělo něco na hlasivkách a měl jsem toho plné zuby, takže já jsem to šel zapíchnout, ale věřím, že kluci si to i bez mojí přítomnosti užili a já už jsem se smířil s tím, že nejsem v tom středu zájmu. To třeba přebírá tady Filip Huba Forman, takže za tohle má můj kredit, že tak vede tým a je takový střed. Tam se stala klasická demolice Lanížova pokoje, ne? To je si Lanížce říkat. Šroubek od kluků, klasický. Ale jako úplně nesmysl za mě. Fakt jsem vstoupil do šroubu, no prostě. Šli jsme si sednout prostě na pokoj, pokecáme, no a stále si tam prostě jako zvěrstva. Úplně se tam převrátil celý pokoj, že jsme tam uklízeli. Ještě teda Fidia přišel na pomoc aspoň, ale dva nezmiňovaný, samozřejmě největší blázni, to tam prostě obrátili, odešli a nechali to tam, no. Tak to mě trochu rozšroubovalo a to bylo ještě jako normálně jako večer, prostě, nevím, to bylo 9 večer třeba, takže hrozný jako. A to jsem byl hodně rozšroubu. Stroboskopy, no. Byla tam to má prostě, nešli otevřít okna, takže šílený vzduch, ještě do toho byla mě hlava z toho, šel jsem pak nahoru, vrátím se a pokoj otočený na, nebo šel jsem dolů, já s ním mám problém, je tam na tom hotelu, byl velký, na masáž a pak otočený pokoj na ruby, no. Ale k tomu sedovýmu masíku ještě, tak tam bylo vtipný, já jsem seděl s Benem a s Oňou u stolu a oni říkali, že to úplně chápu, jako prostě, že kdyby taky dělal by kuchaře a hrála by Spartaslávě, tak by jaký jako přišli si koukat, než dodělal maso, tak to bylo takový. Tak to bylo docela vtipný a komický, jakože vlastně pochopení od Bennyho s Oňou jsem úplně nečekal, ale bylo to o fotbale, tak i oni mají pochopení prostě v určitých situacích, takže to bylo taky vtipný. Právě v těch extrémních oni mají pochopení, přesně tady v těch, kde bys to nečekal, Ale ne, sranda samozřejmě hlavně s Bennym, no, hlavně s Bennym, občas je... Přesně jak říkáš, no, nebudu tady říkat nějaký detaily, ale ty si pak odešel a oni začali převracet ten pokoj a říkám, a byl tam podle mě Mamlas tam ještě, že jsi bydl s Mamlasem, Mamlas tam byl a Mamlas tam volá a píše, klasika, pokoj na hadry. To bylo vtipný. Samozřejmě, tak samozřejmě, mi Mates ještě říkal, že jsme udělali chybu, že Mates totiž byl taky na masáži ještě nahoře, Mamlas, a tak říkal, že chyba, no, prostě upustit pokoj. Chyba lásky. Velká hrubice. Poučení do příště. Já jsem tam teda byl jako tak 15 minut, to je ještě moc. Bylo tam asi 10 lidí nebo 12 lidí na tom pokoji a tam se nedalo dýchat. To byl normálně opičinec, úplná zoo. Jako to byl, já jsem pak vylezl na chodbu a já jsem myslel, že se doma vyvrátím. Tam nebyl vzduch. Ještě jak nešli otevřit okna, tak to byla úplně hrůza. Jako. Nesmíš vycházet, protože pak pocítíš, že tam ten vzduch je naprd. Když tam sedíš, tak se všechno. Pak Mamlas prosil o kliku na recepci, si pamatuju, a prostě ne. Please, so just 5 minutes. No. Můžu si půjčit kliku od bokem. Rozumím, no, tak bylo vysoko, že jo, tak riziko, že tam někdo vypadne z okna, je velké docela. Mě popavil toky, jak si koupil nějaký ty hnusný, ani nevím, co to bylo, vlastně nějaký hnusný, ovocný. No, to bylo cider, nebo já nevím, co to bylo. Ale to nebyl cider, tak tam se to nedá koupit, takže... Tam byly prostě, tam měl jsem, já nevím, 3%. Koupil 3 sidry prostě za strašný randál, pak to tam nechal, šel pryč. To bylo taky vtipný. Naštvaný. No takže jo, tak to, co bychom měli ještě k tomu EFTčku? Vypichli byste něco, co by vás zaujalo jenom tak ze všech těch 3 zápasů, nebo z ubytování, z hotelu, z jídla? Já nevím, byli jsme i v nějaké kavárně, samozřejmě ta kavárenská kultura v Malmö je větší město, takže docela hipsters, připomínalo to trošku pražskou scénu, takže já jsem byl spokojený s Flat Whitem, dovezl jsem i nějaký olivový olej tam z Itálie pro Gabču nebo i pro mě, nějakou fíkovou marmeládu jsem tam koupil, takže já jsem byl takhle spokojený. Počkej, to je skvělý příběh naopak, jak si to tam,
Tak za prvý, že se jde do kavárny, tak já koukám na mapu a vybírám tu kavárnu. Říkám, jo, můžeme jít sem, tady to vypadá pěkně, má to velký hodnocení. Přijdu do té ulice a prostě ta kavárna je trošku jinde, než má být, tak já tam koukám, hledám a už to jelo a už zase. Benny Oňa. Průvodce na hovno prostě. Zase se to nezvlád, tyhle, asi Oňa. Asi tě degradujeme z pozice průvodce a prostě hned plivání, prostě hned všechno špatně. Ta kavárna byla třeba 3 metry vedle, prostě jenom jsme ji neviděli. A prostě hned plivance, jak je to všechno na hovno, tak to bylo první. Pak v té kavárně samozřejmě, Jožo tam podle mě frajeři, teda frajerky úplně vyřízený, že snadně vytáhl tu hotovost. Prostě ve Švédsku se neplatí hotově, nikde, já jsem to neviděl. A Jožo prostě držel tu papírovou 200. Nejdřív tam řešil, že teda zaplatí tím cashem, to se teda nestalo, že to nešlo. Pak tam viděl, že pak se ptal na Swish, to je taková švédská tady platforma jako Revolut, jestli teda mají Swish. Pak Jožo zjistil, že ten Swish nemůže použít, takže úplně, a pak to skončilo tak, že mu to musel někdo koupit, podle mě na níž. já bych to opravil. Šel jsem tam s tou bankovkou, protože chci zachránit ty peníze, že jo? Protože peníze jsou v naší společnosti jako kult, ale tady ve Švédsku se to prostě nenosí. Tady můžeš zaplatit tak maximálně v ICE, ale jinak prostě cash nechcou, že jo? No ale samozřejmě tam utrpěl samozřejmě můj telefon. Kdo má ještě 6S, tak velký kredit za něj. No, chtěl jsem zaplatit Swishem, ale neměl jsem nainstalovaný bank ID, čím bych to mohl potvrdit. Takže jsem to pak potom ještě dělal a zpětně jsem si koupil ten olej. Ale kafičko mi koupil Adam DeLong, kamaráde, takže děkuju. Pak jsem ti to dokonce vrátil, takže máme to vyřešeno. Olej byl výborný, no. Jože, poznáš, že ten olej je dobrý, protože jestli kdo zná Jože, tak ví, že prostě je pintlich na tady ty přírodní věci, všechno super. A ptáme se, tak co, Benny, podle mě si do tebe zase rejpal. Tak Jože, to je super olej. Tak jak to poznáš, že to je dobrý? A Jože, prostě jenom, koukej na tu etiketu, tady je baráček, hezký, ne, prostě. Hezký, prostě nějaký statek, já nevím, co to bylo. Tak tam doplácíš na to, že něco vysvětlovat těm klukům jako nemá vlastně cenu, ani to nechceš, že jo, ale víš prostě, že tohle je znak jako z Itálie, kde ve směsti farmáři se sjednotí a je to jakože takový oranžový značek právě těch jako menších lokálních farem. Ale pod tím nátlakem, když se na tebe dívá jako 5 lidí a máš něco vysvětlovat, tak prostě tam ještě tam nejsem na té úrovni, že jo? Když to si nezlát. Právníka, advokát na tebe bičuje, tak co to je, co tu máš? Takže zdravíme Marka Beneše, Marku, máme tě rádi i takový, jaký jsi v pohodě. No, ale to jsme trošku odbočili. Landa si dal dortík, který asi dvakrát loubil a pak ho nedojet, to taky. Já jsem si dal na chuť normálně dortík, prostě sacháče před zápasem, víš jak. A samozřejmě jsem tam pak nabídnul dál a Benny opět, že jsem prostě tam na mě zase plival, že si dávám dortíky, prostě ne. Tak já jsem ho pak nabídl dál, kluci, někdo si dal, někdo si nedal, někdo ochutnal, neochutnal. A byl jsem spokojený, jako prostě sacháče před zápasem trošku, já jsem měl espresso teda, neměl jsem flat whiteíka. Udělal jsem si to hezký prostě do pono a pak jsme jeli na Švajc. Pak nás tam kluci ještě nechali, to je pravda, ne vlastně? Jo, pak vlastně, to tam byli na dvě skupiny, to taky byl bizar. Jsme byli na dvě skupiny a byly tam jako, byla malá kavárna, takže jsme tam byli prostě u jednoho stolu jedna skupina, u druhého stolu druhá skupina. No a prostě ta polovina, co byla u jednoho stolu, se zvedla a odešla prostě na hotel, aniž bychom šli spolu všichni. Tak to bylo takový. Jo, kde jsou? Tak asi jdem. Počkej, to si vlastně ani neuvědomuji, že oni nic neřekli, že jo? Že jste jim vlastně zvedli? Ani neřekli, že jdou a prostě šli z té kavárny. Já jsem si to vůbec nevšiml, jak jsem seděl zády k ním ještě. No, pojďme od toho. Máte tam ještě něco zajímavého, nezajímavého? Nějakou kulišárnu, co bychom pobavili tady lidi? Ať se nebavíme jenom o florbalu. Hotel teda za mě jako super, jídlo fantastické, až na tu kuriozitku. Chybělo by tam nějaký reggae, no? Chybělo by tam trošku třeba výřivka, sauna, kterou se... To mě úplně rozsekalo, já to vůbec nemůžu takhle... A tak tady ne, ale tak musíme si pomenout, že tam bude mistrovství za rok. Přesně tam. A byli tam i nějaký, jakože funkcionáři vyjížděli na obhled hotelu, který bude. A myslím, že tohle to v tom hotelu, na který bude na mistrovství, asi být musí. Protože tam jsou ty pauzy, takže tam asi se to
tam se to asi řešilo, no, ale jakože ten hotel byl super, trochu mě teda naštvalo, že to neměl vlastní parkoviště, to jsem si tam zase naběh, s parkováním. Takže to mě Benny mě trochu utáhnul na to jet autem. Ale jinak jako hotel super, no, vlastně jsme to všichni, jsme si dělali srandu, že jsme srovnávali s Lotyšskem, kde to jídlo asi nebyla úplně top kvalita. A tady to bylo jako super, sice pořád rýže, kuře, brambory, ale jako v kvalitě, ve který prostě to tak má být, a bylo to super, no. Obrovský ledovej půl se salátama, různýma věcma, máslo, chleba, jako každý se nají, no. Prostě není to takový to, že člověk dostane jídlo a prostě tohle jídlo je a nic jiného není. Prostě každý se... Žádáme ještě Zuzku Šafářovou na příště, ať tam máme aspoň těstoviny ze semoliny. Já to chápu ten lepek, ale prostě myslím si, že by nám to bodlo. Byli, co myslíte? Těstoviny byly vlastně jednou, nebo dvakrát. No, oni byli v tom ledovém, jakože hodně. Oni byli v tom ledovém pultu, že si se mohl vzít. Byli salátku, ale jako za mě se s tím dá prostě vyhrát, jako to může vypadat úplně jinak. Podle mě jako ten budget je tam jako dobrý a tam ty suroviny jako není problém nahradit jako čímkoliv. Jako já absolutně nechápu, proč musíme jako dvakrát za den jíst jako čtyřikrát rýži a kuře. Jako tam existuje x různých, takže jestli někdo z českého florbalu nebo někdo z hotelu chce poradit, tak já s tím mám problém a nebudu za to chtít dát korunu. Jako. Vystřelím to normálně jenom tak z hlavy. Jako. Fakt. A to ne, že chci být nějaký namyšlený, ale prostě jako nedává to logiku. Nemůžeme fungovat na svalovině a na rýži prostě. To nejde. Ty jsi tam mluvíš na tom medu. Na chlebem z medu. Chlebem jo, s medem. To já můžu. Já jsem včera dávali na Instagram jako můj oblíbený dezert a to já můžu ještě. Samozřejmě to rozpékané pečivo je kvalitativně nikde jinde, ale samozřejmě nemám ho každý den, takže to jsem si užíval. Pěkně rozpékané pečivo, pěkně měkoučké, máslíčko, med, výborný dezert, doporučuji všem. Bojíme no, se tak tohle byla za mě záživná část. Ale dobrý pointy za mě. Asi tohle lidi bude bavit, no. Tady to jako věci. Tady ty věci se lidi nevidějí. Přesně, tak trošku pohled do zákulisí a myslím, že jsme to zhrnuli až, teda. Chtěli jsme hodinu, něco? Máme hodinu 10, no. Jasný, no. Takže trošku děkujeme za poslech. Děkujeme určitě. Za poslech. Uslyšíme se u dalšího dílu, ten bude 8. opět, to bude už 9. kolo za náma, protože jsme 8. vynechali. A to se připojíme asi v příštím týdnu nějak. A děkujeme za poslech a loučím se s váma já, Filip Langer. Tak já se taky loučím, i Jožo to chce asi ukončit, takže poslouchejte nás, snad vás tenhle ten, řekněme, speciál bavil a určitě nebude poslední z nějakých trochu neortodoxních věcí, co děláme. Yes, já se jenom přidám, doufám, že vás to bavilo, EFT speciálek, reper akce samozřejmě byla super, takže my děkujeme za poslech, mějte se krásně a užívejte tady zimního počasí, co právě nastává. Hezký den. Čau, čau.